Čusek, švedika, dneska už švedika se z dalšího City Livingu s Maky. Čusík. A dneska lidi budeme konečně dělat práci, kterou jsme slibovali minule. Takže budeme dneska dělat tu roznáškovou službu, já doufám, že se na to těšíte. A zároveň můžete vidět Maky, jak krásně tady teďko dře. Ano, a nic nedostanu. Ano, Maky na to teďko popsala, tohle tu práci, jakože tady rozšiřuje takhle pokoj, že to je v podstatě práce bez toho game modu, jak to asi vypadá. Že takhle prostě máte ruku a kopete. A je to zdlouhavý. Je to prostě nastrašně dlouho. Takže jo, i takhle občas jako Maky pracuje. No, bohužel jenom Maky. No, okej, okay, takže pojďme se o to dneska vrhnout. V druhé místnosti, když tak jsem to už skopala. Okej, okay, nebo chceš, abych ti pomohl? Ne, dobrý, to zvládnu. Vždycky tak já ti pomůžu aspoň v tomhle bloku. Aspoň jeden, jo, blok. A jenom a. pro představu, jo, abyste věděli, tak já vlastně tenhle ten pokoj, co končil, jako by tady jenom v tom L-ku, když vlastně se tak vezme, ty tak oranžový až... bloky, tak to tam byla stěna, že jo? No, tak bude končit prostě až tady, na co budu mít jako chodbu dopředu. A tady jsem ti to už zničila z části, jenom pak musím opravit ještě ten hořejšek. Jasně. A co jsem si ještě všimla, tak tady tak trochu mi ještě jaj, no, zbyly tak bloky. Tak musíme dodělat. A trošku si říkám, proč tady je zeď tří bloky tlustá. Ona není tři bloky tlustá, ona mi řekla, máš jako, no takhle, tady máš dva bloky tlustou zeď, ale tady máš jakoby takovej roh, jako když to no, jako znaš. Jasný. No, takový panel. No, tak jenom to nevadí. Ještě. Takže tak, či tak ještě už tady vidíte, že tady vlastně takhle i upravujeme jako náš krásný baráček, pomalu, ale jistě. Maky upravuje náš krásný baráček, ano, možná se odstěhuju. Cože? Ne, žádnej byt si nekoupíš. Dobře, no, vezmeme si teda auto, zajedeme teda na práci. Měli bychom teda dneska teda dělat tu dodávkovou službu, protože já jsem našel teda místo, kde se to teda konečně má dělat. Ono to není tam v tom místě, kde jsme teda byli minule, ale je to úplně ve prostřed města, vlastně napravo, úplně totálně jakoby na okraji. Takže tam tak teda... počkej, uprostřed města nebo na okraji? Uprostřed města na okraji, takhle to řeknu. Jo. Dává to logiku? Ne. Ale jojo. Buď je to uprostřed města, anebo je to na okraji. A tak jako, no dobře, no tak je to prostě napravo, no. Radši. Jednoduše, uvidíš, napravo, jak jenom... a proč jdeme nalevo od baráku? Musíš se koukat na mapu, Maky. Já ji nemám. No ale to já nemůžu, že jsi ji vyhodila. Prostě Makina vyhodí mapu a pak si stěžuje, to je hrozný. No, takže tak lidi, pokud se vám bavili, kolik by hodili like, samozřejmě jak to znáte, když se vám bude teda ten díl líbit, jo? A my se tam pomalu jistě prostě dostat, už jsme tam fakt jako kousek, teďko vlastně zahrnu jenom doprava a měli bychom tam teda asi bejt. Jo, tam už to vidím, zoom, vidíš to? Jo. Tak to je vlastně ta dodávková služba, když si vlastně všimneš, nebo vzpomeneš, minule jak jsme tam teda byli u toho místa, kde jsme teda chtěli dodávat něco, tak tam taky byla ta dodávka. Aha. Tak já tady zaparkuju. Jo, zaparkuju. Jako já jsem z toho vylez a prostě to auto jsem odhodil s tou makinou, to bylo celkem zajímavý. OK, tady máme teda týpka, který se jmenuje Leslie Zoom. Tak dáme start working. Máme si asi sebrat teda auto, nebo jak to funguje, počkej. Vezmeme si krabice a to dáme teda do auta. Už mám zase mapu, ale jenom bohužel s poštou. Ale tak to bereme, to se hodí, že jo, samozřejmě, prostě to potřebujeme, že jo. Jenom mi řekni ale deliver GPS, jasně. Kde máme ale sebrat ty balíky, který máme... Nebo to máme už v tom já autě? Já si myslím, že to možná budeme spíš ty balíky brát z těch baráků. Jo, takhle, že bychom jako tam dojeli, sebrali a pak to dovezem právě do nějakého boxu. Já řídím, proč nebo... řídím? Ne, já už to vidím, pojď sem, já to mrknu, Maky. Fakt jak říkáš, sebereme to od někuď, dovezeme to zpátky a tady máme totiž takovou, vidíš tohoto? No. Tak tady do tohohle vlastně vrátíme ten balík a... To je všechno, jo? No, teď jsem to řekla. Pšt, takže jestli chceš, můžeme mít oba dva auto, jestli chceš. No. Takže pojedeme spolu? Jo, pojedeme spolu. Já si právě říkám, jestli se sedne Makina. Já jsem teďka jako přemýšlela, víš, jako jestli chci jet sama a užívat si sama auto, anebo že pojedu s tebou. Dobře, tak ty budeš ta, která bude brát ty balíky, jo? Tak jo, můžeš jít zrovna tady. Budu, jo. Někde tam by teda prý ten balík měl být, jo? Takovej černej, takovej... s tím zadkem, jako logem asi. Jo, Ne, počkej, už to vidím tady, počkej mě, pojď. Vidíš tady tohoto? Jo. Ono. Je tam v tom něco? Něco řekla týpka, ale nic jiného tam není. Přemýšlím, tak
Kde teda máme sebrat ten balík, který máme... Co nám to tady vůbec napsalo? New Delivery Police Station? Možná jestli máme jít do policejní stanice. Tak běž do policejní stanice. Vtf, dobře, kde je policie? Jo, tady tudy nemůžeme jet. Policie, kolem tý jsme, myslím, že je tady ve prostřed města, no. Pokud si to dobře pamatuju. Počkej, já si tady možná dám ještě GPSku, která je přímo jako město, jo, jakoby mapu. Ano. Jo, už to vidím. Vlastně, když pojedeme tudy, tak za rohem by tady teda možná to mohlo být. Já si to už moc dobře nepamatuju, kde právě byla ta policejní stanice, protože jsme tam byli poprvé, že jo? No jasný. Mně přijde jako kdyby tamhle to možná byla ta policejní stanice, to co je před náma? Ne, to není ono. Tak tady vlevo? Jo, hele, to je policejní stanice, pokud to fakt dobře pamatuju. Michelle Scott? Ne, tak to není ono. Hej, tak do hajzlu, kde jsou policajti? Jak si to mám pamatovat? Maki, asi jsem na to přišel. Ano. Prosím tě, já jsem přišel zpátky do té dodávkové služby. Ano. A sebral jsem prostě balík. Tam, o tamto něm na to klikám a sbírám to. Aha. Takže já si tady můžu nabrat, kolik chci balíků. Prostě teďko se portnu k Makině. Ten balík dáme teda do té policejní stanice, kde oni teda, to byl náš úkol. Dobře. A je to hotový. No, tak super. Takže teďko máme jít pejít do taxislužby. Počkej, kde je sakra taxislužba? Já bych možná jela podle té GPSky, kde prostě nějaký ten balík je a prostě bych nejezdila podle toho, co nám to píše. Počkej, jak mám nastoupit? Pravý tlačítko. No ale tak ty vole, ty jsi jela, já stála. Dobře, no. Jsi na mě opět nečekal, možná bylo lepší si vzít svoje auto. Možná jo. Nebo pojedu na kole. Ale počkej, já to zkusím teda roznést sem, jo. Kdyby třeba fakt to fungovalo, takže to můžeš dát kam chceš. Nemůžeš! Tyž, tak to je. Tak to je sviňárna. Dobře, v tom případě, kdyby ti aspoň na té mapě ta budka, nebo prostě ten mail, kdyby třeba aspoň... byl zelený, nebo prostě jeden barvu, jenom, viď? No třeba. To by bylo možná jednodušší daleko, no. Tak běž prostě asi rovně, no, teďko, no. Počkej, já řídím. No, ty řídíš, no. A proč řídím? Protože jsi tam sedla. Nesedla, já jsem nic neklikala. Jak jsem vystoupil, tak jsi tam přesedla, víš? Tak to je trapný. Ale před náma taxík. Pohodě, Maki, ví kam jede. Tak ty budeš jezdit, já budu dodávat. Tak. To bude taky nejjednodušší asi. Maki prostě a zase ty tvoje nožičky tam si poťupávají. No jo, no, tak něco musí dělat, že jo. Podle okay. Mě ani nedošáhnu jako na tu zem. To asi ne, no. Takže já vystoupím, no a kde teda mám teda nějaký ten balík dodat, já vůbec třeba nevím, tady nic není. Není to někde u tebe? Jo, tam je to na rohu. Na rohu, jo, už to vidím, ono to bylo za tím sloupem. Dobře, máme jít teda na letiště je... Já třeba mě nic to nepíše, jo. To je divný, jo. Tak jsem prostě jenom taxík. Jsi jenom taxík. Letiště je tím letím směrem. Letiště, to je právě vojenský letiště, tam nemáky. Aha. Ono jich je tady víc. No. Letiště, prosím tě, vím, kde je. To je úplně totálně vpravo v rohu. Maki, máme jenom 30 sekund. Ale tak já za to nemůžu, to je tak pomalý. No, já vím, ale rychle, aspoň dodáme... No, tak mám už to začát zrychlovat do hajzlu. Letiště, kde je ta... Maki, kam jedeš? Vždyť tam jsi mi říkal, že to je vpravo dole. Ne, dole jdeš plně kam jinam. A vždyť mapa je pravo dole, je tam. Ne, ještě tam máš kousek. Ježišmarja, no tak smůla, dojdi si tam. To už nestíhám. Ty jsi jela na věznice, víš? To si děláš legraci, ne? No vidíš. Tak tohle je ta nejhorší práce, co jsme kdy v životě tady v této hře měli. Protože jsme za to dostali fakt jenom 4 coiny, úplně totálně zbytečná práce. Jdu pěšky domů. Jo, ta dodávka je fakt úplně totálně na prd. Hele, já tady odházím ty parcely, nebo ty balíky, protože jsou úplně totálně k ničemu. Kašle na tohleto. Na tu práci už nikdy nepůjdem. Já počkám, možná tím autem asi trošičku aspoň popojedu, když tak jako ke straně, jo. Dobře. Ať kdyby náhodou do toho nenarazíme. Dobře, tak pojdem teda teďko domů a koukám, že tady mám už nějaký parkoviště. Nemůžu tady třeba najít nějakou novou hezkou, ne, tady je velká stará kára, tak nic. Jsem tady chtěl najít to auto, jak jsme říkali, že bychom když tak někde čorli, že jo? No jasný. Škoda. Nevadí, tak se dostaneme teda domů a šli bychom teda asi si zrenovovat zase nějakou místnost, jak jo, dobře, já tady kradu někomu bambus. Co? Já chci mít před barákem bambus. Ježišmarja. Doufám, že to poroste. Tím pádem musíme jít do nějakého krámu. Právě, to jsem chtěl říct. Což oni jsou vlevo tam.
Našli jsme tady smaky obchod, ve kterém se asi nejspíš nabízejí gauče a možná i nějaké jako věci do obýváku. Koukám ještě. Ježišpara, chceš tohle prasátko? Ukáž, počkej. Jeseš? Jeseš? Já jsem šel nahoru ještě, víš. Ježma, co to je? A to jako na tom můžeš sedět? Asi jo. Ukáž. Ježišmarja, maky na praseti. Tak to chcem. Ale tohle bych tohle ten fialový je hezký. Jo, to je hezký, no. Jinak, ale pojď nahoru se prosím tě podívat. Ano. Tam jsou ještě postele a ty se ti budou líbit, protože tohleto prostě chceš. Ne. Ale no tak. Ne, to nechci v životě. Maky? No. To musíme mít. Šmá, to si klidně koup, já si koupím svojí. Ne, to je ne, naše postele. Ne, každý si koupí svojí. Počkej, my to můžeme fakt oba, koukej. Počkej, ty sedíš a já ležím, jo. Co to jako je? Ale to musí, to jsem nečetl, že může být oba. Ležet. A teď já sedím, no. Takže jeden může se jeden ležet. Bože. Ale to hustý, to se to mi líbí. To si klidně koup. Okej, okay, a ty chceš tuhle? Možná jo, to se mi celkem líbí. Počkej, mě ještě zajímá, jestli si teda můžem nějak ještě upravit. Kde mám je ten rotation? Já bych řekla, tu? Že pak když to vlastně jo, ha, ty styl. Pokládáš. Aha, dej shift, ať to vidíš, nebo... Jo, vidím. Jo, tady máš takhle barvičky. Ale jak to se dá upravit, že jo, až když to položíš v podstatě. No jasně, tak je super, že to můžeš upravovat aspoň tady, že jo. A pak máme takovouhle královskou, ještě jak postel, to je jaký hezká. A nebo co já, to auto? Tady můžeš i to. Oh. Jo, tady jsou ty postele. No. A tady tenhle ten týpek zase prodává tyhle ty stolky. Jo, a dokonce i třeba tohleto jako na make-up, když tak si můžeš udělat. To mají takový ty hvězdy, že jo? Ano, zajímavý. A to si mi líbí. Nebo takovýhle stolek. Ten je taky hezký. Jako fakt super je, že tady máš takový kravin na vymodelování. A co tady ta postel? Jo, to máš jako jiný barvy, akorát nic víc. Já jsem čekal třeba jiný tvary třeba. Jo, postel mám koupenou. Dobře. Tak jo, tak postel máme, tak chceš ještě nějaký ten stolek nebo ale takhle? Ale zase tenhle ten má právě jako svítilny, že to jako vypadá, že aspoň tam bude zase světlo. Vypadá to dobře, no. Si koupím. Ček, mám to koupit? To je nečum do toho, já si to kupuju, ne? No dobře, tak si to koup, no, máme ty naši postel, to je. Jinak já si teda kouknu dole teda na ten gauč. Si musím dělat ty... Fancyč, hele, no to se taky pojď kouknu, ať si vybereme společný gaučík. Jo, ten si klidně koupíme společný. Jak jako, tam to není naše společný? Ne, tak každý má svoji ložnici. Ne. Jo? Ne. A proč si myslíš, že každý má svoji postel? Dík, tam to je pro dva. Ale já nechci být s tebou. Budeš. Nechci, ale teď mě se celkem líbí tohle. Že jo? Mm. Jakou dáme barvu? Nevím, to budeme řešit až pak. Dobře, tak já ji koupím. Takže tuhle, ano, super. A ještě něco, tady chceme. Nějaký ten sedák, viď? No. To je u ní, fancy chair. Ty vego, tak na to už nemáme. Hodně to stojí, jo. No, jakoby tenhle ten malej, ten je dobrý. Prase stojí hodně. Prase stojí hodně. Máme maximálně na tyhle ty dva malý. Ten velký net. A tenhle ten fialový je hezký. Viď? A nebo tohle by se hodilo k té posteli, že jo? No, to můžem pak, když tak pořídit. Ok, tak ten malej, počkej, já se jej mrknu. Jo, počkej, ani na ten malej nemám, jo. Zajímavý. Já jo. Nevadí. Já vezmu ten malej. Jinak můžeme koupit, když tak, jestli chceš nějaký zrcadlo, tohle ty to velký třeba. Tady, jo, to je docela taky pěkný. Asi ani není potřeba. Dobře. Zrcadla stejně čumět nebudem. Jo, no. Dobře, jak dostaneme se teda zpátky do domu, ale to teda nějak upravit. Tak jsme teda doma, makina už teď kohásky dává. Bambus. Ano. Super. A jdem teda to nějak teda pomalu jistě tady teda nějak poupravit. Tady máme v tom obýváku úplně ty nejzákladnější věci, jakože tady máme ty nejzákladnější takhle, no, gauče, křesla. Kam dáme ten velký gauč? Máme ještě tady takhle jako potom velkou místnost. No jasný, teďka si bude záležet, když si představíš, jo. Tady máš budíš, tady máš teda kuchyň se jakoby sídelnou, takovou malou. To musí taky upravit. Aha. A jdeš sem a asi viděla bych asi možná obývák. Tak jako můžeme mít gauč tady takhle, no to asi moc ne. Se moc jako nelíbí, jako u toho krbu bych řekl, jo, s nějakým stolkem. Jasný, tak zkus to dát a pak, sem. A tam dát potom televizi bych řekl. A nebo tady bychom to, protože tady asi jako takový víc prostoru ohledně i jakoby plochy, kam můžeš dávat věci nahoru. Jo. A tam pak bude jako takový posezení, jako protože vidíš pak i ven, že jo. Jo, a kam dáme teda ten gauč? Chceš mít jakože televizi tady takhle, nebo kam pak tu televizi dát, že jo? Takový neforemný. No, já, tady ty okna se mi tady nehodějí, no. Tak jako nikdo neříká, že ty okna nemůžeme jako zmenšit, jo, ale zase si vem, že prostě máš jakoby výklenek a jo. Budeš ho mít jako zazděný, to bude vypadat strašně divně. Vypadá to divně pak, no.
Přeji, jak to vytvořit. No dobře, tak dáme gauč prostě jednou že sem. O, zajímavě se dal. Já ho dám asi teda takhle tím směrem zatím. Jako zatím to můžeš nechat takhle, prostě víme, že tady bude gauč. Jo, a tady bude prostě potom televize, kterou bychom třeba mohli sem potom až příště udělat, jako prostě, že bychom třeba zašli do elektrikářství a takhle. A něco bychom tam teda takhle krásně koupili. Jasný. Hele, tobě nechám tu větší místnost, tím krbem. Hej. Co? Chci být s tebou. Ale ne. Jo. Ne. Co já tady budu? A já si vezmu tuhle tu malinkou. Dobře, takže já to bude to v tom stylu, že já budu mít. Dej mi! Postel mi dej! Počkej, aspoň jsi žádnou nekoupil. No ne? Jo, já myslím, že jo. Aspoň mám nějakou, že jo. Okej. Okay. A dobře, Maky, asi tady bude takhle ležet hezky sama, no. Já budu jako taková ta klasika, že budu prostě mít. Hej, to je vertikál, jo. Že já budu mít prostě postel takhle krásně v rohu a bude to. Budu mít tady krásně v rohu a bude to. Dobrý, já jsem asi ready, mám to takhle pořešený, mám teda prostě postel v rohu, nazdar, nikdo mi do toho nebude kecat, ale pak si samozřejmě koupím tu postel s tou károu, to se na to jako můžete spolehnout, tu si koupím prostě. Jako fakt? Jo, já ji chci. Okay. A se pak budu lézt makyně do postele. A bude to. Okay. Dobrý, nicméně, takhle bych to asi vždycky lidi nechal. Makina si dáš ti to. Jak to svítí hned, ne? Dobrý, ne? To je dobrý, to je dobrý. A já si to právě pak dám tu zeď jakoby až sem, no. Že prostě jako možná tam nechám ty dva bloky, aby to bylo jakoby stejně, takže zeď by byla tady. Jasně, takže tam budeš mít prostě zámek, jo. No jasný. Jo, takhle na tom budeš hezky čupit. A ti tak tady budu hezky sedět a koukat na tebe. Tak, takhle bych to viděl jednoduše. Doufám, závěr jako líbilo, pokud hodte like, lidi. A příště bychom teda šli dělat asi nejspíš piloty, protože jsme si říkali, že jako prostě proč ne, zašli bychom prostě do letiště a uvidíme, jak to dopadne. A uvidíme. Nebo, teďka přemýšlím, nechtěli jsme spíš být ti hasiči? No, chtěli no. To možná bude lepší. Takže uvidíme. Tak zatím mějte, zatím. Čus. Čus.